Pan Werfel. Ovšem, že vím, kdo jste. Já jsem Milena Jesenská. Ráda vás poznávám. A vás taky, pane Brode. V Café Arku je tolik zajímavých lidí. Rozmanitý a nestálý vnitřní život spolu s naprosto mimořádnou odvahou, vůlí a odhodlaností. Intelektuálství spolu s divokostí a nespoutaností. Pravděpodobně není lepší a komplexnější osobnosti, která by poskytla inspiraci k vytvoření hudebního nebo ještě lépe úplně scénického díla než Milena Jesenská. Novinářka, spisovatelka, editorka, překladatelka a hrdina, vyznamenaný jako spravedlivý mezinárod. Byla dcerou předního pražského univerzitního profesora a stomatologa Jana Jesenského. Ve svých 16 letech ztratila matku, což vedlo k jejímu značně bezuzdnému mládí. Organizovala tolky Prahovou a při jedné příležitosti se v Café Arco seznámila s Maxem Brodem a Francem Werfelem. Často byla vidění v německo-židovské čtvrti, kde se stýkala s uměleckou Smetánkou. Muši, že nemohu odejít. Pravděpodobně nikdy nebudu moct. Já... Ne, slova jsou prostě hloupá. Ale stále pro sebe hledám možnost. Stále hledám řešení. Stále hledám, co je dobré a správné. Otcovým přáním a začala studovat medicínu, ale brzy studia zanechala. Tato událost spolu se Sňatkem s Ernstem Polákem, židovským intelektuálem a literárním kritikem, vyústila do významné roztržky. Otec ji dokonce nechal umístit do ústavu pro choromyslné. Ale Mileně se přes četné překážky podařilo dostat ven a následně se odstříhla od veškeré komunikace se svou rodinou. Její manželství s Ernstem nicméně netrvalo dlouho, pouze do roku 1928. Po
později Milena Hostkala, ale všechny architekta Jaromír Krejcar. To, co nasledovalo, bylo nejšťastnější období jejího života. Psala pro přední české noviny a časopisy a také určitou dobu podporovala komunistickou stranu. Nicméně se svého členství se Stalina brzy zřekla. Důležitější než cokoliv na světě. Ale ty nedovedeš žít. Nemáš schopnost žít. Nikdy se neuzdravíš. Brzo zemřeš. V roce 1919 Milena objevila Kafkovu povídku Topič a požádala jejího autora, jestli by ji mohla přeložit z němčiny do češtiny. Tento dopis spustil intenzivní a čím dál vášnivější korespondenci. Milena a Franz Kafka se setkali dvakrát. 4 dny společně strávili ve Vídni a později jeden den v Gmündu. V listopadu 1920 nakonec Kafka vztah ukončil a jejich téměř každodenní komunikace náhle ustala. Jeden pro druhého mnoho znamená. V letech 1922 a 1923 si ještě vyměnili několik dopisů a na konci svého života Kafka odkázal Mileně své deníky. Překlad Topiče byl první překlad Kafkova díla do češtiny a vlastně do cizího jazyka. Později Milena přeložila ještě jiné dvě Kafkovy povídky a také texty Hermana Brocha, France Werfela, Abtena Sinclaira a mnoho dalších. Shh.
Do mého bytu v Kouřimské 6. Potkáte tam nové přátelé a přichystáte se na let přes hranice do Polska. Můj přítel Joachim von Seydwitz vám pomůže. Krátce po obsazení Sudet Němci na podzim roku 1938 přišlo do Prahy velké množství uprchlíků, zejména Židů. Milena byla jednou z těch, kdo předpovídali další politický průběh a podporovala své židovské přátelé, aby překročili hranice s Polskem a dostali se na západ. Německá invaze ochromila zemi. Milena a její velmi dobrý přítel, německý student právě Joachim von Seydwitz, také vyznamenaný jako spravedlivý vůdce mezi národy, objevili únikovou cestu připravenou pro české piloty prchající do Francie. Zahájili svou neuvěřitelně odvážnou záchrannou misi. Milenin pražský byt se stal dočasnou zastávkou těch, co byli na útěku. Milan se o ně starala, poskytovala jim jídlo a padělané dokumenty, které na cestu potřebovala. Prosím tě, nepřesvědčuj mě, Evžene. Nebezpečí, kterému čelím jako antifašistka, je menší než nebezpečí, kterému čelí mý židovští přátelé. Musím pokračovat ve svých záchranných aktivitách, jak dlouho to jen půjde. Tihle lidé mě potřebují. Židovský komunistický novinář Eugen Klinger byl jedním z mnoha uprchlíků, kteří se ukrývali v Milenině bytě a následně byli i s jejím a Seydwitzovou pomocí zachráněni. Klinger poté válku přečkal v Londýně. Když byl ještě v Praze,
Jděte ode mě pryč, nesahejte na mě! Nechte mě být! Gestapo zatklo Milenu 11. listopadu 1939 a uvěznilo ji nejdříve na Pankráci a později v Drážďanu. Tři dopisy od dcervice, nalezené v jejím bytě, obsahovaly informace, které vedly také k jeho zatčení a uvěznění na 15 měsíců. V říjnu 1940 byla Milena deportována do ženského koncentračního tábora Ravensbrück v severním Německu. Ale i během svého života v koncentračním táboře Ravensbrück byla Milena podle všeho statečná a optimistická a poskytovala velkou morální podporu ostatním vězeňkyním. Následkem životních podmínek v koncentračním táboře se její zdraví zhoršovalo. Přišla o zrak a zemřela na srdání 17. května 1944. 3 týdny. Krátce před svou smrtí poprosila Milena, vědomá si blížícího se konce, svoji spoluvězenkyni o laskavost. Až bude po válce, měla všechno povědět Milenině rodině, jak Milena žila, trpěla, její myšlenky na svou dceru a budoucnost, její přání a obavy. Jako dárek Milena přiložila malého slona, zhotoveného z kartáčku na zuby.